No jistě, ty ano. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu, teďka s Juráškem. Čau. Máme tady po asi 2 letech s Juráškem video, trošku jsme si popovídali na streamu, jak u mě, tak i vlastně na něm, takže jsem ho překecala, že bychom si mohli zahrát a máme tady impostra, vlastně Jurášek to hraje poprvý. V Přesně Robloxu. tak. V Já to Robloxu. hraju úplně poprvé v životě tady v Robloxu, takže možná v tom budu trošku noob. To vůbec nevadí. Já jsem to hrála sice taky párkrát, ale zatím jsem moc nebyla jako impostor, že jsem vždycky byla jakože innocent. Takže jako taky nevím pořádně jakože úplně všechno. Jinak Jurašek je tento krásný černošedivý panáček. Jinak děláš tady úkoly, vlevo máš napsaný jaký, ale většinou tam máš, že samozřejmě ty vykřičníky a za nima chodíš. To je asi jako jediný, co by tě jako mělo zajímat, bych řekla. Samozřejmě si všímat lidí, kteří za tebou chodějí, nechodějí a tak. Chápu. Někdy dost, jakoby, jak se to řekne, hodně často chodí za tebou, i když nejsou jakože ty impostrové a jsou takový, jak to říct, chodí v kruzích. Strašně. Jo. Takže taky na to si dávej bacha. Jinak, kdyby tě to chytlo, tak samozřejmě můžeš si sem dávat takový jako menší doplňky na hlavu a tak. A samozřejmě pety, mám tady takovýho krásného nuba. A týpek před tebou tak má kostru. Jo, vidím ho, no. Takže to. A koukala jsem, že asi tady budou 2 impostři, bych řekla. Jo. Bych řekla, ale ještě teda jsem nikoho nenašla, že by někdo umřel nebo tak. Já taky ne, no. Takže uvidíme. Jo, teďka tady je nějaká sabotáž, pokud vidím správně. A jo, teďka bylo nalezení Někdo teda mrtvý tělo. umřel. Tak, oni umřeli 2 dokonce, hustý. Dobře. Jinak tady při hlasování tak nikdo nevidí, kdo koho hlasuje. A Jej. jediný, co mě asi vždycky nejvíc, jak to říct, jakože. Kdo se většinou prozradí, kdo je jakoby ten hlavní impostor nebo ten jediný impostor, tak je většinou ten, kdo votuje jako první. To ti poradím, jo? Protože takový to asi, nevím, jestli to asi většinou hrajou děti, ale vždycky jakože rychle, rychle, ať to mám jakoby za sebou. Jo, dobře, no. Tak jo, zabili jsme bohužel Innocenta. Takže bohužel, stává se. No, on tam někdo psal právě, že je to impostor. Tak jsem si Jasně. myslel, že má pravdu, ale možná byl impostor on, no, a snažil se to jenom na někoho hodit. No, anebo přesně tohle to taky dělají. To se mi stalo hodněkrát, že vždycky, že to jsem já. Třeba se mi stalo. A pak, tak jste zabili Innocenta. A pak, tak mě zabijte. No, někdy dost zajímavé věci tady píšou. Za mnou chodí strašně divně modrej. Běž ode mě. Co u tebe? Jak to zatím vypadá? Ježišmarja, ale tady jich máš nějak No, extra. Hodně. to tady teďka držím v takové skupince, ale Jo, skupince, myslíš si, že to je dobře? nevím, no, tak jsem se od nich oddělil, jdu tady s nějakým zeleným, ale to nevypadá, Radši. že by nějak jako měl nějaký touhy tady. Touhy zabíjet. No, přesně. No, hele, zatím jsem nenašla ani nikoho, jakože zase mrtvýho nebo tak. Já taky ne, no. Tady plním své úkoly a zatím nic podezřelého tady není. Teďka za mnou Jo. ani nikdo nejde, ani nikoho tady nevidím. Kdybys někdy nevěděl u nějakého úkolu, co tady jakože dělat u některých, tak ti když tak poradím, jo. Vím, že jsem se tady jednou zasekla právě u jednoho úkolu, že tam máš nějaký šutry, 6 šutrů a musíš je tam nějak dát, jo. Vůbec jsem nevěděla teda jakože co s tím, ale pak jsem přišla, že vlastně tam máš zase mrtvý tělo. Takový, že to musíš Jo. tím projet, no prostě kravina. Okej, už nás je jenom 5. Ha, že by modrej? Že by modrej, to není moc dobře, že dal vote. Já bych ho asi hlasoval, no. Hlasuju taky. Hej, a úplně co nesnáším, když tam někdo s tebou hraje a nevotuje a prostě musíš čekat těch 40 sekund. To je úplně jako nejvíc Jo, asi to jo, no. deprimující, co
Například teďka ten žlutej. Celou dobu hraje, co tak vidím, jakože okolo mě chodil nebo tak. A volili dva mě, no. Tak dobrý, tady se nic nestává, tady prostě nikdo nebyl zvolený a jde se dál. To je možná takový jakože celkem sympatické, že aspoň nikdo neumře. Ale ten modrý je nějaký divný. Ten modrý je divný. Jako volil asi mě, nebo jo, volil mě, jo, pokud si to takže vypadá dost podezřelý. Modrý a černý votoval tebe. No, takže dával bych si na ně bacha 100%. Já taky, možná je půjdu sledovat. Tam mi teda zbývají poslední dva úkoly. A mě ještě jeden. Ale jenom ho musím najít. Je takový, takový zastrčený, jak bych to řekla. A byl to... Aaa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 
No, tak to jsem teda nečekal, no, upřímně. Hej, celkem teda. Dobře já, že jo? Jo, to jo, jako, to bych... To bych fakt, jo, neřekala tady toto. Já jsem si zase jako... na začátku prokecla. Já jsem, když jsme to točili k Vendovi, nebo ke mně, teďka nevím. A byla jsem impostor úplně po první životě a já jsem se tam prokecla, že jsem impostor a to jsem udělala i teďka. Ale ty si z toho nevšim, takže dobrý. Tak no, to mě... ty jo, nepamatuji si, jako, že bych nějak... No, právě já jsem tam řekla, no, za impostora jsem moc nehrála. A vlastně za Innocenta taky. Jo, tak jo, dobrý. Jo, tak to si vzpomínám, no, ale že bych si to takhle odvodil, tak to ne, no. Tak dobrý. Dobrý, huu. Doufám, že teďka ty nebudeš impostor, abys mi to nemohl vrátit, protože to by se mi fakt nelíbilo. Takže seš nebo ne? Ano, já jsem Innocent, bohužel, tyjo. A teďka mě tahají za nos. Co za impostora, no? Nebo mě tahají za nos. To je taky nesmušný. Jinak, co se mi tady strašně líbí, že když umřeš, tak jakoby pak seš, že jo, duch a jak můžeš chodit těma... jakoby s těma zděma, tak nevím proč, ale mně se to strašně líbí, jako úplně všechno vidíš. Mhm. Jinak u mě je černej. Já jsem tady zase sám, no. Já jsem z těch skupinkách nedržím. Nevadí. Nevadí, tady oranžový asi nehraje. To je nějaká sabotáž zase. A jo, tamhle. Uvidíme. Okej, okay, no. Ale... Ale? To já nevím. Já nevíš, to si kdo skipnu. To bylo. Já ti to říkat nebudu, jo? Protože to by bylo moc jednoduchý, kdybych ti řekla, kdo to je. Vím zatím o jednom. Nevím, jestli tady jsou dva, ale vím o jednom. Dobrá, dobrá. No, to je tady doplnit úkoly. Ty jdete za mnou šedej a hnědej. To se mi úplně nelíbí. Nebo šedej, takový modrý. To má modrý až černý, ale... Chodí tady furt jako... Divně chodí, viď? Divně, no. Já se o něho radši budu držet dál, budu tady... No, tak ten se chová hodně podezřel, no tak ten impostor, ten mě chce zabít, to je jasný. No, jasně, no. jasně, je to no. Právě ten mě taky zabil. Prostě smůla. Bohužel smůla. Asi bych to spíš viděla na tom, že bychom tuhle tu hru nechali dohrát a my se pak připravili do nový, protože asi když jsme mrtví, tak asi nemáme co nějak extra dělat, takže si počkáme na novou hru. Tak jo, hezky nám začíná další hra, takže doufám, že Jurášek nebude impostor, teda on by určitě chtěl být, ale asi nebude, uvidíme. Chtěl bych, no, ale nejsem. Nejseš, jo? Jsem Innocent. A opravdu mi říkáš pravdu? Samozřejmě. Samozřejmě, jako mám ti věřit. Mm-hmm. Kde mám ty úkoly zase tamhle. Jo, musím říct, že tady na to, že chodíš jakoby pomalu strašně, tak to svým způsobem jako rychle utíká. Je to dost divný? Co jsem teďka řekla? Trochu, no. Okej, nevadím. Jinak u mě hnědej s tím žlutým. A žlutý už jde pryč. A zase hnědej jde ke mně, sakra, ten je nějaký divnej. Ty jsi určitě sám typu, co? Mhm. Jste zase plním své úkoly, zase jsem sám. Hej.
Máš na to asi nějaký štěstí. Tohle třeba taky nemám ráda. Proč mačka, i když nevědí, teda pokud něco nepíšou? Maky. Proč zase já? Já nic neudělám a hned to jsem zase já. Chápeš to? Přesně, tohle nemám ráda. Ne, jak vážně se tady někdo jmenuje Noob? Tak tam si můžeš nasadit přezdívku, no, myslím, takže. Jo, aha, tak to ani nevím. Ok, dva mě voltovali, jo. Černej s hnědým. Ok. Parchanti, ty máš teďka jinou barvu. Předtím jsi byl taky oranžovej. Ne, předtím jsem byl šedý, teďka jsem si dal oranžovou, no. Jo, aha. Šedá se mi nelíbila, ta oranžová šedá je lepší. Šedá se ti nelíbila, jo. A oranžová se ti ale líbe, taky nebude. Já to čekám, jo, já to čekám. Musím říct, že na to mám štěstí. A tak samozřejmě nechtěla jsem tě trápit. Takže jsem tě radši zabila. Že ti to nevadí? Ne. Ne? A teďka, jo, vadí. Já doufám, že taky budu impostrať, taky můžu tady tě za něho zahrát. Jo. Sakra, ten černý na mě divně kouká. Vůbec se mi to nelíbí. Hele, on už někdo jiný zabíjel. Jo, chci říct, kdo je druhej? Jo, asi teď jo. Teď už ti to může být jedno, že jo? Je to zelený. Jo. Vybalíme Nuba, protože Nub na mě divně kouká. Maky, nejsi to ty, bože. Ne, nejsem. Tak určitě. Možná jsem tě mohla nechat díl žít. Ale ty jsi měl takovou jako až moc pohodovou hru, takže to se mi moc nelíbilo. Mm-hmm. Sakra, takže to jsou tyhle ty dva, jsou Češi, šedivej s černým. Co mě votujou. A ještě ten Jaroušek. To je dost podobný Juráškovi. Jaroušek, yeah. Jurášek. Tak protože to je můj brácha tady s náma hraje. Jo, to je tvůj brácha, hustý. Takže lidi, když tak do komentářů napište Jarouškovi ahoj. Sakra, oni mě votovali, jo. A hlavně mu neříkej, že to jsem já. Koho zabijem teďka? Chci toho černýho zabít. Ten vypadá fakt divně. Pojď sem ke mně, pojď sem ke mně, neutíkej. Už je mrtvej, haha. Ha, vidím černýho. Doufám, že spolu nevolej. Veře pak je to váj, ale potřebuju počkat 18 sekund. Ten černý ví, no. On si na tebe asi bude dávat bacha, co nenechá jen takto. No to je jedno, já už ho jdu zabít, už můžu ho zabít, takže jdu ho zabít. Kamaráde, počkej na mě, už jsi mrtvej. Ne, že bych se ho měla radost toho zabíjení, ale někdy mě to fakt baví. Je, oni zabili tvýho brachu, ale to byl ten zelený, to jsem nebyla, to seš ty, sorry. Musíte mít oba dva stejný jméno, teda podobný jméno, sakra. Ok, no nevadí, no nic lidi, já to tady ukončím. Já si teda dohraju a zabiju je všechny, ale myslím si, že takhle to je fajn. A my se uvidíme u dalšího videjka. Určitě, pokud chcete Juráška dál nebo v dalších videích, tak to napište do komentářů. Stejně s tím udělám video, takže ono to je jedno. A my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čau.